Milí přátelé, v našem kurzu všem jsme v úvodní první kapitole, v druhém odstavci, který se nazývá množiny a logika. Druhý pododstavec je věnován logice. Čím začneme? Začneme citátem Gabriela Lauba. Logika je plebejský způsob myšlení, vznešení a mocní se bez ní obešli. Logiku je obvykle charakterizovat jako analýzu metodického myšlení nebo uvažování, což odpovídá i etymologii slova logika, což znamená původně umění řeči. Slovo logika je odvozeno z řeckého logos, čti logos, což v řečtině znamená slovo či smysluplná řeč, nebo také pojem. Je odvozena ze slovesa legein, což je sbírat, mluvit, počítat. Termín logika skrývá více významů. V současnosti se používá jako myšlenková cesta, která vede k daným závěrům. Dnes jde o formální vědu zkoumající právě způsob odvozování správných závěrů z pravdivých tvrzení. S logikou jsou potíže. Topíme se v problémech a tušíme, že mnohé z nich by byly řešitelné lepším uplatněním logiky. Kvalita myšlení určuje úspěšnost každého jednotlivce i společnosti. Vadné myšlení, ať je to nesprávný výběr argumentů nebo logické chyby, nástojí obrovské prostředky a vede k frustraci. Logika není empirickou vědou o myšlení. Studuje objektivní podmínky správnosti, jinak řečeno je to disciplína studující relaci vyplývání. Logika také neskoumá úplně obecně poznání. To je předmětem filozofické disciplíny epistemologie. Definice logiky, nauka o správné myšlení, je asi správná, ale dělá nám potíže logiku popsat tak, aby byla srozumitelná. Často se slovo logika objevuje s různými přívlastky. Hovoří se o matematické logice, formální logice, symbolické logice, ale také o intuicionistické logice, konstruktivní logice, modálních logikách, vícehodnotových logikách, pravděpodobnostní logice, fuzzy logice, deontické logice a mnoha dalších. Termín logika se často vyskytuje i v běžné řeči v rozmanitých slovních spojeních, jako to nemá žádnou logiku, neúprosná logika vývoje, ženská logika, logika věci vyžaduje, aby a tak podobně. Možná to bude tím, že při definici logiky používáme termín myšlení, aniž bychom si rozmysleli, co myšlení je. Zkusme tedy začít tam. Začněme příkladem. Mějme svah hory ve Vysokých Tatrách. Hodíme-li kámen ze svahu hory tak, že vždy stejným způsobem zamíří do údolí, pokud není podebřen, a tak, aby se to nestalo, řekneme, že kámen nemyslí. Za B kamzík na tom též svahu se rozhlédne a vydá se tam, kde je nejméně překážek, kde hrozí nejmenší nebezpečí a kde je nejvíce trávy. Řekneme, že kamzík myslí jednoduše. Člověk podle svých znalostí je schopen se vydat kterýmkoliv směrem tak, aby i za cenu velkých překážek dosáhl svého cíle. K tomu používá pomůcky, například kompas, mapu, mobil, internet nebo GPS. Umí používat i formální postupy a spolupracovat s dalšími lidmi, aby z informací vyvodil co nejlepší plán svého putování. Řekneme, že člověk myslí složitě. Tyto jednoduché příklady nás vedou k názoru, že myšlení je takový proces zpracování informace, aby bylo dosaženo nějakého cíle. Logika je tedy věda o správném vedení tohoto procesu. Uvedli jsme, odkud termín logika pochází. Evangelista svatý Jan v prvním verši první kapitoly svého evangelia praví, že na počátku bylo slovo, to jest logos, tedy jazyk, myšlení, uvažování, ale také řád věcí. Logik si v této souvislosti klade otázku, jak tento řád uchopit, co je pravda, co je z pravdivých tvrzení odvoditelné, také, jak obtížné je důsledky odvodit. Logické odvozování se odehrává v jazyce. Každá vědní disciplína si vytváří svůj jazyk, má své pojmy, tedy svou logiku. Některé pojmy jsou transdisciplinární, to jsou společné všem vědním disciplínám, dokonce i každodennímu uvažování.
Aristoteles nás naučil, že jedny výroky souvisejí s jinými, jsou důsledky jiných, dokonce, že celé množiny výroků souvisejí s jinými množinami výroků. Jsou dva způsoby, jak se dozvědět něco o pravdivosti výroků a korektnosti tvrzení. A to je rozum a evidence. Máme dát přednost evidenci nebo rozumu? Logika straní rozumu, ale jen do určité míry. Zdá se, že logické důkazy jsou redukovány na posloupnosti evidencí. Významný český matematik, filozof a můj mentor Petr Vopěnka v rozpravách o geometrii uvádí, čím více zákonů logiky známe, tím více můžeme rozum vytlačit z přímého rozhodování o správnosti úvah, které jsme v myšlení vykonali. Stačí se podívat, zda se taková úvaha zákony logiky řídí. Správnost takové úvahy již jen evidujeme a ověříme-li takto její správnost, není potřebné ji zkoumat rozumem. Pro člověka to však má opět své meze. Vždy jsme schopni jen nepatrného počtu evidencí. Například iterované test, opakované aplikace pravidel odvozování jsou ústupkem, který sice činíme ve prospěch rozumu. Dlouhé důkazy určitě nejsou evidentní, ale vždy se ochotně vracíme k evidencím. V této souvislosti se nastýtá otázka, zda stejné meze má i stroj. Ač tak či onak, jako hledači důvodů a důsledků narážíme nejen na svá vlastní omezení, ale i na skutečnost, že svět se neustále mění. Logika odkázaná nám Aristotelem a v tomto minulém a předminulém století rozvíjená v prostředí matematiky a zahleděná do základů matematiky, vyzdvihnuvší statickou stránku vztahu odvoditelnosti, se v současné době snaží postihnout i dynamiku usuzování, to jest nalézt racionální prostředky charakterizující změny epistemických vztahů. Zkoumáme-li nějakou strukturu, postupujeme často tak, že formulujeme tvrzení o této struktuře, která jsou evidentní a která tuto strukturu pokud možno co nejlépe vystihují. Potom na základě jistých pravidel usuzování se snažíme odvodit další netriviální tvrzení o zkoumané struktuře. Vytváříme kalkul, tady bych se jenom pozastavil slovo kalkul. Do češtiny můžeme také přeložit jako počet, takže vytváříme kalkul nebo vytváříme počet. Tato struktura může být také modelem nějaké reálné struktury. Formální kalkul používáme vždy, když chceme vypočítat to, co není ve struktuře evidentní. Mezi klasické, nejlépe prozkoumané a stále nejdůležitější kalkuly v logice patří výrokový počet a predikátový počet. Logika se vyvinula v samostatnou disciplínu velice dávno, dokonce dříve než aritmetika a geometrie. Jako mnoho dalších věd vznikla logika, co by součást filozofie a částečně takové zařazení stále platí. Logika byla spojována s matematickým náhledem už od dob, kdy sama matematika, hlavně tedy geometrie, začala být chápána jako samostatná vědecká disciplína. Thales Milécký byl už v 6. století před naším letopočtem nejen skvělým geometrem, ale uvědomoval si, že dobré poznatky je třeba zdůvodňovat. Jeho myšlenky rozvinul Pythagoras, který už začal svá tvrzení dokazovat. Že neptal se jenom proč, ale zdůvodňoval proč. Ne každý důvod je dobrý. Logicky uvažovat znamená mimo jiné hledat argumenty. Za tisíciletí své existence prošla logika velmi složitou cestou, během níž se nejednou změnil její charakter, obsah a styl výkladu. Vypracoval si vlastní jazyk, velmi přesný a ekonomický, neobyčejně efektivní nejen pro logiku samu, ale i pro četné oblasti logických aplikací. Samozřejmě logika se vyvíjí stále. Staví se nová města a boří se staré a zchátralé domy. Mnohé drobné stavby spojují se v samostatné komplexy a
mezi vzdálenými oblastmi se budují moderní komunikace. Je to svérázný svět, rostoucí do šíře i výšky. Je zvláště důležité, že se neuzavírá sama do sebe, snaží se o přátelské kontakty s dalšími oblastmi vědy, snaží se poskytnout účinnou pomoc. Je přirozené, že v takovém velkém urbanistickém celku je třeba čas od času provést nejen menší přestavby, ale i zásadní rekonstrukce, aby ze stálé budovy a úzké ulice nepřekážely dalšímu rozvoji celé čtvrti. Ale co se týká vzniku a vývoje logiky, to bude obsahem první části tohoto pododstavce. Přátelé, děkuji vám za pozornost.